jaký je rozdíl mezi listnatým a jehličnatým stromem. Jako malá holka jsem si venku stavěla bunkry. Bydleli jsme na sídlišti, takže zelených míst moc nebylo, ale kdekoliv byl kousek parku, nějaký strom nebo keř, tam jsem to měla prostě nejraději. Podle nejnovějších výzkumů nadace proměny Karla Komárka, každý všední den v průměru každé dítě stráví 4 hodiny 14 minut sledováním internetu, televize, mobilního telefonu. Většina rodičů si myslí, že by jejich děti měly být venku častěji. 50% dotázaných dětí se v daném výzkumném týdnu nedostalo do přírody vůbec. Když se děti učí venku, tak mají daleko lepší studijní výsledky, líp se soustředí, jsou kreativnější, taky je učení daleko víc baví. Veverka to udělala. Veverka to ohlodala, to je pozůstatek od Šišky. Venku se děti daleko víc naučí, mezi sebou navazují mnohem hlubší vztahy. V programu Les ve škole je naším cílem právě taková výuka. Chceme, aby učitelé trávili část výuky venku v přírodě. Vydáváme učebnice pro učitele, které jim pomáhají učit venku. Děláme to už mnoho let. Chceme se učit venku! Učme děti venku!